roce 26 našeho letopočtu přišel do Judeje jeden voják jménem Pilát Ponský, aby v této neklidné římské provincii zavedl pořádek. Dohlížel na místní prchlivé obyvatele 10 let a potlačoval povstání a nepokoje. Historické záznamy o Pilátově kariéře však zastiňuje jedna jediná událost. Ukřižování Ježíše. Podle evangelií Pilát Ježíše odsoudil kvůli obvinění samotných Židů a poté si nad celou záležitostí umyl ruce. Tato verze však vůbec nebere v potaz realitu římské vlády v Judeji a přehlíží i Pilátovi vlastní pohnutky k tomu, aby se Ježíše zbavil. Líčí evangelium Piláta jako slabého vládce? Podle řeckých a římských pramenů byl Pilát úplně jiný. Byl krutý, přísný a schopný. Ovládal tuto neklidnou provincii celých 10 let, což je na guvernéra dost dlouhá doba. Byl to schopný římský správce. Toto je příběh Piláta Ponského, muže, který zabil Krista. Jeruzalém, křižovatka světových náboženství. Městem však otřásají náboženské konflikty. Před 2000 lety se právě zde konal soud s Ježíšem. Tato událost dodnes staví křesťany proti Židům. Soud se konal podle římského práva. Římský prefekt soudil nepřítele Říma a vynesl římský rozsudek – ukřižování. Obecně přijímaný záznam v evangeliu však Piláta skutečné viny zprošťuje. Byli to přece Židé, kdo obklíčil Pilátův palác a donutili ho udělat za ně špinavou práci. Co mám tedy udělat s Ježíšem zvaným Kristus? Ptal se Pilát a oni odpověděli – ukřižuj ho. Křesťanská církev Židy tradičně obvinuje na základě záznamů o Ježíšově soudu z Nového zákona. To Židé organizují a manipulují soud tak, aby Ježíš zemřel. Římané jsou jen neochotní účastníci, kteří tomu nikdy nechtěli přihlížet. A kdyby mohli, tak by to zastavili. To je naprosto sfalšovaný záznam. Jde rovněž o základ křesťanského antisemitismu. Příčiny pogromů ve středověké Evropě a dokonce i samotného holokaustu lze vysledovat až ke scéně z Matoušova evangelia, kde si Pilát myje ruce a Židé na sebe berou zodpovědnost za prolití krve, což je prokletí, které je pronásleduje dodnes. A odpovědě všecken lid řekl, krev jeho na nás i na naše syny. Vylíčení Židů jako viníků Ježíšovy smrti od té doby inspiruje představy všech křesťanských spisovatelů. V pozdním starověku, ve středověku a až do dnešní doby ovlivňuje mysl obyčejných lidí, kteří ve svých židovských sousedech po celá staletí vidí vrahy Ježíše z Jeruzaléma prvního století. V centru tohoto sporu stojí Pilát Ponský. Myšlenka prolití krve odkazuje na Piláta, který podlehl tlaku Židů. Římané však měli vlastní důvody, proč Ježíše zabít. Jeho soud byl jen další ze série událostí, které potlačil tvrdý a pragmatický prefekt. Pilát je obvykle zobrazován spíše jako slaboch. Skutečnost je však zcela jiná. Nebiblické prameny popisují schopného a silného prefekta, nikoli bojácného muže z evangelií. Římský historik Tacitus napsal, Římané vytvoří poušť a nazvou ji mírem.
I po 20 letech římské nadvlády byla Judea stále ve fázi nelítostné kolonizace. Pilátovi předchůdci obvykle pohořeli na neschopnosti potlačit nepokoje kvůli daním. O generaci později v Judeji opět vypukla otevřená vzpoura. Pilát sem přijel, aby zajistil mír podle římských představ. Judea byla strategicky velmi důležitá. Ležela na západním okraji málo obydlené oblasti, kterou bychom nyní mohli považovat za Blízký východ. Muži, kteří sem byli z Říma vysláni, byli nejprve vojáci a pak teprve diplomaté. Když se podíváme na další guvernéry Judeje a zvláště na Pilátovi předchůdce, byli to samí násilníci. Pilátovi se konec konců přičítají jen 3 ukřižování, kdežto jeho předchůdce Gratus nechal ukřižovat na 200 lidí. Nebyla to moc příjemná společnost. Už samotný název naznačuje, že Pilát měl v Judeji na starosti hlavně vojenské záležitosti, protože prefekt je armádní hodnost. A většina lidí měla zřejmě i vojenské zkušenosti, možná sloužili v římské armádě v Germánii nebo na východě. Císař se patrně dozvěděl o jejich vojenských úspěších a pomyslel si, že by mohli být užiteční v nějaké provincii. Toto jsou zříceniny města Cezarea, které Herodes Velký vystavil na pobřeží Středozemního moře. Římané Judeu zabrali po Herodově smrti a Cezarea se stala hlavním městem provincie. Byly tam lázně a chrámy a mramorové terasy, jakási oáza římské civilizace v nepřátelské zemi. Pilát tu žil stranou od Židů, jimž přišel vládnout. Před svým příchodem se už jistě s nějakými Židy setkal. V Římě bylo jedno židovské ghetto. Tam sice obyčejní Římané příliš často nezavítali, ale něco o Židech věděli. Že se ženy drží v ústraní, že nikdy nejedí vepřové maso, že nepracují o sobotách, z čehož Římané usuzovali, že jsou líní. A také, že praktikují obřízku. Římany obřízka neobyčejně zajímala a fascinovala. Když tedy Pilát přichází do Judeje, všechny tyto věci se dějí kolem něj a on s těmi zvláštními lidmi teď musí jednat. Doma v Římě by se jim pravděpodobně zasmál a nechal je být, ale nyní s nimi musí nějak naložit. O Židech si Římané vyprávěli jednu zábavnou historku. Když o 100 let dříve římský generál Pompeius vyplenil Jeruzalém, vpadl do Šalomounova chrámu a vstoupil do svatostánku, kde očekával poklad, který by vydrancoval, a sochy, které by zničil, ale nenašel nic, jen prázdnou místnost. Nabízela se otázka, jak pokořit národ, který uctívá neviditelného boha. Náboženství bylo centrem římského života. Pilát se jako prefekt Judeje stal i římským veleknězem. Jeho víra pak ovlivňovala jeho myšlenky i činy. Římané náboženství a moc velmi úzce spojovali. Důvodem neustálých vítězství Římanů bylo i to, že uctívali své bohy. To také dokazuje, že Bůh jejich oddanost odměňoval. Bylo tedy přirozené, že Římané byli vojensky velice krutí a z náboženského hlediska velice zbožní. Považovali tudíž za samozřejmé, že způsob zajištění dosavadních úspěchů spočíval v silné vojenské přítomnosti a v uctívání bohů, kteří mají být uctíváni. Klíčovou součástí tohoto spojení náboženství a politiky je tedy kult císaře. Kromě několika mincí je jediným fyzickým důkazem Pilátovy přítomnosti jeden nápis z Cezareje, hovořící o chrámu, který nechal Pilát postavit živoucímu bohu císaři Tiberiovi. Jeho oddanost kultu císaře proti němu okamžitě poštvala Židy, kterým přišel vládnout.
Židovský historik Josefus 40 let poté o těchto událostech napsal. Popisuje Piláta Ponského, který se od křesťanských záznamů velmi liší. Jeho Piláta davy rozhodně nešikanovali. Zaznamenal, že prvním činem Piláta ve funkci prefekta bylo vyslání dalších posel do Jeruzaléma. Jejich úkolem však byla provokace. Vojáci totiž nesli standardy s podobou císaře Tiberia bagatelizující první a druhé přikázání. Neměj žádné bohy kromě mě. Nevytvářej si modly v podobě čehokoliv nahoře na nebi, dole na zemi nebo ve vodách pod zemí. Tento incident se standardami je přímým důkazem jeho přání Judeu ovládnout. Pilát cítil, že svou vůli musí projevit hned na začátku. Pořímštit Judeu a přivést ji za jasných podmínek pod římskou nadvládu. Proto jako první věc posílá do Jeruzaléma římské standardy s portrétem císaře Tiberia, což se předtím ještě nikdy nestalo. Josefus popisuje pobouření, které tato urážka Mojžíšova zákona způsobila. Zprávy o ní se z Jeruzaléma rozšířily až na venkov a do Cezareje vpochodoval dav nepřátelsky naladěných Židů, kteří proti tomuto útoku na židovské zvyky protestovali. Byl to střet mezi dvěma světovými názory. Šestý den protestů Židé obklíčili Pilátův palác. Pilát podcenil odlišnost Judeje od ostatních římských provincií. Všude jinde císaře uctívali spolu s místními bohy. To však Židé odmítali a uctívali jen svého jediného boha. Pilát nemohl ustoupit, neboť by to znamenalo urážku samotného císaře. Pilát, v první řadě voják a až poté diplomat, tedy zinscenoval konflikt. Svolal obyvatelstvo na stadion a seděl nad nimi pod baldachínem, jako by měl v úmyslu odpovídat na jejich žádosti. Na jeho znamení však vojáci Židy obklíčili a snažili se je zastrašit. Pokud je měli tasené meče zlomit a zahnat, pak plán selhal. Josefus píše, že Židé jako jeden padli na kolena, připraveni zemřít, než aby přestoupili zákon. Pilát v obavě z krveprolití ustoupil. Pro Piláta jako guvernéra to nebyl dobrý začátek. Prvním úkolem římského guvernéra je zachovat mír. Než aby podnítil povstání celého národa, rozhodl se uznat porážku. Muselo to pro něj být velmi nepříjemné, jistě ho trápilo, že neprosadil svou. Uvědomil si, že musí postupovat velice opatrně a raději chrámové úředníky, posvátnost chrámu i náboženskou přecitlivělost židovských obyvatel obcházel. Z odhalení rozložení sil v Cezareji se Pilát poučil. Uchýlil se k diplomacii a pohyboval se po minovém poli židovské přecitlivělosti tak, aby zajistil pro Řím právo a pořádek. V roce 29 našeho letopočtu Judea toužila po osvobození. Mělo to být naplnění prastarého židovského proroctví o svobodě podle božích přikázání. Židé byli historicky neustále zotročováni cizími mocnostmi. Byli vyhnaní do Egypta a osvobození Mojžíšem, byli v babylonském zajetí, porobeni Peršany, ovládnuti řeckými králi za vlády Seleukovců. Tento sled cizích vládců Židy přesvědčil, že musí věřit sami v sebe jako ve vyvolený národ, věřit v příchod osvoboditele, mesiáše, který je cizáků zbaví a vrátí jim zpátky zemi, která jim byla přislíbena v Egyptě. Severně od Judeje ležela Galilea, provincie tak odbojná, že i jen slovo galilejský bylo synonymem pro výtržníka.
objevil se tu jeden rabín, kterého si Pilát záhy povšiml. Kázal o blížícím se království božím, což byl do jisté míry revoluční počin. Pokud revolučním myslíme někoho, kdo se obzvláště zaměřuje na římskou moc, pak si nemyslím, že byl Ježíš v tomto smyslu revoluční. Pokud však Ježíš očekával nějakou radikální změnu politických okolností, pak je však odpověď ano, protože hovoří o blížícím se království božím. Blížící se království boží má totiž zcela změnit mocenské vztahy. To by mělo dopad na každého od římského guvernéra až po nejubožejšího žebráka. Ježíšovi stoupenci měli řadu různých očekávání. Někteří chtěli být jen vyléčeni, jakmile by se prokázala jeho léčivá moc. Někteří ho následovali pro jeho přesvědčivost a ostatní od něho zřejmě chtěli politické prohlášení, přestože šlo o neurozeného muže, který neměl žádnou armádu. Jeho výmluvnost je přesvědčila, že by mohl být tím, kdo Judeu osvobodí od Římanů. V evangeliích hraje Pilát v Ježíšově příběhu jen okrajovou roli. V záznamech, které sepsal Josefus, je to však opačně. Ježíš nebyl prvním takzvaným mesiášem. Josefus uvádí několik dalších mužů, k nímž se ještě před Ježíšem upínaly židovské naděje. Jeden otrok jménem Šimon, a Tronges pastýř, Juda Galilejský, Jan Křtitel. Každý z nich brojil proti vládnoucí elitě a zaplatil za to životem. Zabili je buď to Římané, nebo jejich Herodovi spojenci. Galilea byla v Pilátově době jakýmsi klientem Říma. Odpovědnost za udržení pořádku tu měl druhý syn Heroda Velikého, Herodes Antipas. Lukáš uvádí, že mezi Pilátem a Herodem sice nepanovalo velké přátelství, ale ani neměli důvod k nevraživosti. Pilát očekával, že Herodes místní buřiče zvládne. Na rozdíl od Jana Křtitele však Ježíš Herodovu sevření unikl a pohyboval se v Pilátově sféře vlivu. V době svátků navštívil pětkrát Jeruzalém. Tam představoval pro Piláta skutečný problém. Pro římskou vládu představovali nejnebezpečnější okamžiky právě židovské svátky v Jeruzalémě. Přijížděli tam obrovské davy poutníků z celé Judeje a Galileje i z celé židovské diaspory na východě a na západě, aby se zúčastnili uctívání Boha a zažili pocit sounáležitosti židovského národa. Většina židovských svátků má tradiční základ v událostech, kdy je Bůh osvobodil od útlaku pohanů. Považovali odchod z Egypta za dobu, kdy Bůh šel a řekl faraonovi: Izraelité jsou můj lid a pokud je nenecháš jít, pomstím se ti. Tak k tomu došlo v tom příběhu. Když tedy Židé slavili, říkali, že právě toto Bůh udělal v minulosti a my chceme, aby to udělal znovu právě teď s těmito pohany, kteří nás dnes utlačují. Není to jen obyčejné nadšení, je to náboženská událost, která je potenciálně velice výbušná a Pilát by se tedy měl mít velice na pozoru. Třikrát v roce přijížděl Pilát do Jeruzaléma, aby dohlédl na neklidné sváteční dny. Přivedl sebou další vojáky, aby posílili posádku v Jeruzalémě. Přivedl sebou vojáky právě proto, aby se ujistil, že bude udrženo právo a pořádek a nikdo se nebude bouřit. Avšak právě přítomnost těchto vojáků v Jeruzalémě plném lidí znamenala, že vzpoury a nepokoje byly spíš ještě pravděpodobnější. Josefus popisuje nepřátelství, kterému Pilát při svých mírotvorných cestách do Jeruzaléma čelil. Popisuje davy obklopující Piláta při vstupu do města, zlobně na něho pokřikujíce. Pilát potřeboval k potlačení davů nějakou nenásilnou strategii. Využil osvědčenou taktiku oblíbenou u prefektů po celé říši.
předstíral spojenectví se členy místní aristokracie, přirozenými vůdci davu. V Pilátově případě to znamenalo chrámové kněze. Řím ve svých provinciích udržoval jen malý počet úředníků. Pilát měl také k dispozici jen několik vojáků, proto se musel značně spoléhat na místní úředníky v Jeruzalémě, aby zajistil běžný chod země. Byli to židovští aristokraté, jako velekněz Kajfáš. Jehož úkolem bylo udržovat zákon a pořádek. Význam jejich úlohy spočíval ve zprostředkování vůle lidu guvernérovi a opačně. Pilát mohl ovládat dění v Jeruzalémě už jen tím, že mohl jmenovat a odvolávat velekněze. Ti proto za své vysoké postavení vděčili právě jemu. Do jisté míry tedy kolaborovali proto, aby mohli zůstat ve funkci tak dlouho, jak si bude Řím přát. Pilátovým problémem bylo, že loajalita lidu ke kněžím byla pod velkým tlakem. Lidé jejich tajnou dohodu s Římany vnímali velice nelibě, k čemuž ještě přispěl příchod Galilejců a jejich buřičského mesiáše Ježíše do Jeruzaléma. Z mnoha evangelií plyne, že Ježíš do Jeruzaléma přišel jen na onu poslední oslavu Velikonoc. Ve skutečnosti víme od Jana, že Ježíš se svátků účastnil dost často. To je velice důležité, protože na jednu stranu máme staré prameny popisující toto divoké a nepředvídatelné město. Na druhou stranu máme evangelia uvádějící, že tam Ježíš byl, podněcoval dav a stupňoval jeho vzrušení, čímž nepochybně přispěl k napětí a výbušnosti situace v celém městě. Domnívám se, že Ježíš Římany dost mátl. Museli mít dost přesné záznamy. Víme, že římští guvernéři měli své špiony a sbírali informace o případných buřičích. V tomto ohledu byli dost schopní. Římané si na základě těch zpráv museli o Ježíšovi zřejmě myslet. Kdo to asi je? Co má za lubem? Co to na nás zkouší? Nezapadá do žádného obvyklého modelu. Museli ho považovat za potenciální hrozbu, protože tu představuje každý, kdo srocuje davy, kdo mluví o Božím království a každý, kdo něco ví o judaismu prvního století, ví, co to znamenalo. Chceme, aby se Bůh stal králem, nejen mluvit o Božím království. Herodes, ne Cézar a podobně. Nedělal však nic, co bychom od hnutí Božího království očekávali. Domnívám se tedy, že ho považovali za potenciálního nepřítele, ale nebyli si vlastně jistí, jak by s ním měli naložit. Ježíš proti Římanům nikdy přímo nekázal. Pilátovi spojenci v chrámu však byli něco jiného. Útočil na kněze jako na pokrytce, podněcoval proti nim davy a zpochybňoval legitimitu této židovské elity. Pokud víme, Ježíš chrám vnímal jako užitečnou centrální instituci, kterou založil Bůh pro Izraelity, aby ho uctívali a poznávali, ale nyní se chrám jevil jako zbytečný kvůli zkorumpovanosti kněží. Jejich chtivost peněz byla symptomem něčeho mnohem hlubšího. Protože Ježíš chodil Judejí a Galilejí a choval se, jako by sám byl tím chrámem. Je to zvláštní, ale když tam na ulici říká, mé dítě, tvé hříchy jsou odpuštěny, všichni si asi pomysleli, kvůli tomu se přece chodí do chrámu. Je to, jako by k vám na ulici přišel nějaký člověk a nabídl vám, že vám vystaví pas nebo řidičský průkaz. Nejde o to, jestli si myslí, že je Bůh. Spíš se chová, jako by sám byl tím místem a prostředky, které Bůh Izraelitů obvykle používá v chrámu. To znamená, že když přichází do Jeruzaléma, není tam místo pro oba dva. Rouhání! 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 Janovo evangelium popisuje scénu, v níž rozuřený kněz napadá Ježíše za jeho troufalost a pobízí dav, aby ho kamenoval. Dohlížet na podobné incidenty a zakročit proti každému, kdo ohrožoval současný stav, však byla Pilátova práce.
Josefus popisuje jeden takový incident, kdy Pilát zarazí veřejný nepokoj. Pilát využil chrámový poklad pro stavbu akvaduktu. Tato dohoda mezi Pilátem a chrámovými kněžími však rozhněvala lid natolik, že obklíčil prefektův palác. Dohoda byla prozrazena a Pilát musel udržet pořádek. To učinil s nebývalou krutostí. Toto není ten Pilát z evangelií. Dal svým vojákům rozkaz obléci se jako židovští civilisté. Místo mečů měli dřevěné hole. Hněv lidu venku se změnil v otevřenou vzpouru. Jak píše Josefus, v neustávající příval nadávek. Pilát dal znamení. Jeho vojáci v převlecích buřiče obklíčili, některé zbyli holemi a jiné uvěznili. Josefus říká, že Židé, neozbrojení a nepřipravení na útok, se stáhli a povstání skončilo. Když tento incident srovnáme s tím předchozím, se standardami, je zřejmé, že se Pilát poučil. Uvědomil si, že nemá smysl posílat na dav vojáky s meči a zabíjet každého, kdo se jim postaví. Tohle vypadá spíš jako policejní zákrok. Tohle není ten slabý Pilát z evangelií. Toto je tvrdý a silný guvernér, s nímž není radno si zahrávat. Evangelia se o tomto incidentu přímo nezmiňují. Jsou tam však zašifrované stopy, které na tyto události poukazují. Lukáš hovoří o Galilejcích, jejichž krev Pilát smísl s jejich obětinami. A pak je tu Barabáš, muž, kterého Pilát později při Ježíšově soudu nabídne davu jako velikonoční amnestii. O Barabášovi víme to, jak píše Marek, že někoho zabil při povstání. O krutosti římské vlády v Judeji ani o Pilátově ochotě být jejím nelítostným zástupcem není pochyb. Krvavě skončil i další náboženský svátek. Na Velikonoce do Jeruzaléma proudili poutníci z celé země a Pilát musel opět vykonávat svou moc. Tentokrát byl obětí Ježíš. O této Ježíšově události se Josefus zmiňuje jen krátce. Popisuje Ježíše jako vykonavatele ohromujících skutků, učitele lidí, odsouzeného Pilátem k ukřižování. Josefus popisuje, jak po Ježíšově smrti ti, kdož jej předtím milovali, jej milovat nepřestali a kmen křesťanů nevymřel dodnes. Psal to 40 let po Ježíšově smrti, ve stejné době, kdy vznikla evangelia. Ta zachycují vzpomínky mužů a žen, kteří Ježíše následovali a podrobně se zmiňují o událostech z jednoho týdne vlády Piláta Pontského. Podle moderních vědců šlo o Velikonoce roku 30 našeho letopočtu. V onom týdnu Ježíš zjevil lidu své poslání spasitele. Jeho vstup do Jeruzaléma na oslu má symbolický význam. Dav pochopil odkaz na prastará proroctví. Takto se měl zjevit král. Byla to výzva všem pozemským autoritám. Ježíš pak vešel do chrámu, sídla Pilátových židovských spojenců. Vykázal z něj penězoměnce, kteří však plnili náboženskou funkci, neboť měnili nečisté pohanské mince. Útokem na ně Ježíš napadl i samotný chrám. Je psáno,
Můj dům bude domem modlitby, leč vy jste z něj učinili doupě lupičů. Toto je hraná alegorie rozsudku zničení. Nejde o způsob, jak říct, je tu příliš komerce, musíme to tu vyčistit, ani to, že se musíme zamyslet nad smyslem obětního systému a dát mu větší integritu. Je to způsob, jak sdělit, že je konec všemu. Kdyby ten rozruch na chrámovém nádvoří před Římany utajili, mohlo to zůstat čistě židovskou záležitostí. Pevnost Antonia však stála hned vedle chrámu a to bylo pro kněží problematické. Chtěli, aby se jejich spojenec Pilát s Ježíšem vypořádal, ale podle jejich podmínek. Kdyby se o tom Pilát dozvěděl, jistě by hned zareagoval, poslal by tam vojáky a následky by byly katastrofální. Kdyby do chrámu vstoupili pohanští vojáci, narušilo by to celý systém nedotknutelnosti, který byl pro chrám životně důležitý. Celý ten svátek a jeho kultovní význam by přišel vniveč. Uctívání jediného pravého boha bylo povinností vyvolených nejen v Izraeli, ale všude na světě. Jakékoliv narušení tohoto prastarého rituálu by zmařilo rovnováhu mezi Bohem a člověkem a mělo by nesmírné následky. Ježíš nabízel alternativní cestu k Bohu a toto rouhání ohrožovalo hladký průběh Velikonoc. Ježíš musel být co nejdříve eliminován, avšak mimo chrámový okrsek. Podle Josefuse Pilát Ježíše odsoudil na základě obvinění učiněná před nimi muži mezi námi a není pochyb o tom, že k Ježíšově smrti přispěla i chrámová aristokracie. Tato skutečnost však byla za staletí křesťanské tradice nebezpečně zastírána a činy této chrámové elity zatratily všechny Židy. Nesmíme zapomenout, že veškeré záznamy v evangeliích pocházejí z židovské strany. Jejich pisatelé byli Židé. Když popisovali střet mezi následovníky Ježíše a těmi, kteří podle nich Ježíše odsoudili k smrti, psali jako Židé vepři s ostatními Židy. Když evangelia později četli nežidé, kteří vnitřním rozporům mezi Židy nerozuměli, považovali je za velice nepřátelskou skupinu, velice odlišnou. Nepřátelství evangelií vůči židovským autoritám je tak vykládáno jako nepřátelství vůči všem Židům ve všech dobách. V určitou chvíli pak došlo k dohodě mezi Pilátem a kněžími a Ježíš měl být na noc uvržen do vězení, pryč od chrámu a mimo dosah davu. Pilátovi pohnutky jsou jasné. Ježíš byl buřič, který podkopával jeho chrámové spojence a ohrožoval klid Velikonoc. Piláta však nejvíce provokoval titul Mesiáše. Mesiáš neboli pomazaný Ježíš, král Židů. To byla přímá výzva. Když byl ukřižován, měl nad hlavou tabulku s nápisem Král židovský. To se jeví jako obvinění, že tento muž se prohlašuje za krále Židů. Tento titul by Pilát okamžitě považoval za politické prohlášení, které přímo napadá Pilátovu, potažmo římskou vládu v Judeji. Pilát to možná považoval za příležitost dát veřejnosti jasně najevo, že Řím nehodlá žádného židovského krále tolerovat. Tu noc chrámové stráže v Getsemanské zahradě nejednali z vlastní iniciativy. Janovo evangelium hovoří o přítomnosti spejry vojáků, což řecky znamená kohortu o síle 500 mužů. Možná jde o nadsázku, ale odpovídá to Josefusově popisu Piláta.
Vojenský prefekt byl odhodlán veřejný nepokoj potlačit. Druhý den Pilát Ježíše soudil a odsoudil podle římského práva. Ježíš měl sloužit jako odstrašující příklad všem, kdo by autoritu Říma zpochybňovali. O Velikonocích roku 30 našeho letopočtu nechal Pilát Pontský ukřižovat muže, jehož kult jednou smete římskou říši. Ráno v den soudu je jedním z nejúchvatnějších okamžiků Pilátova života. V tu chvíli se dotkne osudu. On však vstal jako v obvyklý pracovní den, což znamená, že se umyl, oblékl a obětoval římským bohům. Obětoval kadidlo a pomodlil se tak, jak to dělal každý Říman na začátku obvyklého dne. Ale pro nás je to zvláštní pomyšlení, neboť v tento obyčejný den měl Pilát učinit něco tak neblahého, co změnilo směr dějin. Podle evangelií strávil Ježíš poslední hodiny před soudem v přítomnosti velekněze Kajfáše. Jde o jednu ze scén, které Židy usvědčují. Provokují Ježíše a na důkaz opovržení si trhají oděv. Velekněz Kajfáš měl k eliminaci rouhače skutečné duchovní důvody, ale neměl moc jeho popravu nařídit. Jediný muž, který k tomu měl motiv i moc, byl Pilát Pontský. Co se Římanů týkalo, muselo být naprosto jasné, kdo je tam pánem. A pokud kdy měli být nějací vůdci lidu v Judeji, určí ho oni sami, tak jako libovolně jmenovali a sesazovali velekněze. Proto nemohli připustit, aby z židovského obyvatelstva povstal nějaký oblíbený vůdce. Římané byli na vzpoury obyvatel zvyklí z jiných provincií, například z Galie nebo z Británie, a jejich reakce byly vždy rychlé a nemilosrdné. Vzpouru potlačit, tu nemůžeme připustit. Jan se zmiňuje o tom, že v době soudu zůstali kněží před branami paláce, aby si zachovali čistotu na nadcházející svátek. Pilát vyšel ven, aby je přivítal, a hned od počátku hrál o moc. Vezměte si ho, řekl jim, a suďte ho podle vašeho práva. My však nemáme pravomoc nikoho popravit, odpověděli Židé. Pilátova pravomoc tak byla potvrzena. Vrátil se do paláce a nechal vězně zavolat k soukromému slyšení. Kněží zůstali venku a byli z procesu podle římského práva vyloučeni. Když si Pilát nechá Ježíše zavolat, je to okamžik, kdy se římský guvernér setká s Ježíšem tváří v tvář. Nejvyšší zástupce římské moci a bandita, obyčejný zločinec, jak se domníval. Mezi nimi se odehrává mimořádný dialog. Pilát klade otázky a Ježíš na ně neodpovídá. Odpovídá na něco jiného. Potkávají se tu dva světy, ale nesetkávají se, nesplétají se, navzájem se nechápou. Víš, co o tobě říkají? Že jsi král Židů. Je to pravda? Kdybych byl pozemským králem, mí stoupenci by mě osvobodili. Mé království není z tohoto světa. Jsi tedy králem? Proto jsem se narodil. Proto jsem přišel na svět, abych dokázal pravdu. Co je to pravda? Pravda.
Pilát si zřejmě uvědomil, že Ježíš se nedal nikam zařadit. Byl jiný, s nikým takovým se ještě nikdy nesetkal. Možná si myslel, že Ježíš byl pomatený fanatik, blázen, občas se takový lidé vyskytovali a Ježíš byl možná jeden z nich. Zdroje přitom naznačují, byly samozřejmě křesťanské, že Piláta Ježíšova vyrovnanost a mlčení znepokojovalo. Musíme si uvědomit, že tehdy vládla ve Středomoří římská císařská ideologie. Když se tedy objeví někdo, kdo by mohl císaři konkurovat, nejde jen o politický, ale i o náboženský problém. Ježíš představoval pro říši ohrožení a Pilát ho tedy musel zničit. Pro Piláta to však byla i příležitost využít Ježíše jako záruku vůči Židům. Vrátil se ke kněžím a kladl jim další otázky. Vyprávěli mu, jak Ježíš působil potíže celou cestu z Galileje. Pilát tedy poslal Ježíše k Herodovi Antipovi. Křesťané tuto epizodu prezentují jako důkaz Pilátovy slabosti. Vzdává se kořisti. Pilát to však mohl vidět jako příležitost k nápravě skřípajícího vztahu. Tím, že Herodovi nabídl roli ve vládě nad Judejí, mohl získat významného spojence. Gesto bylo přijato. Herodes uspokojil svou zvědavost, vyslechl Ježíše a poslal ho zpět k Pilátovi. Podle Lukáše se ten den Herodes a Pilát stali přáteli. Pilát měl však z tohoto soudu získat ještě víc. Mohl posílit svou moc nad všemi Židy, kněží nevyjímaje. Zinscenoval divadlo a jako návnadu využil vězně Barabáše, uvězněného za dřívější výtržnost. Je vaším zvykem, abych v čase Velikonoc propustil jednoho vězně. Má to být Barabáš nebo král Židů? Barabáš! Barabáš! Rozdílné pohnutky davu se přiklonily v Pilátův prospěch. Kněží stáli při něm a odaní Židé následovali jejich příkladu. Ostatní viděli v Barabášovi muže, který si zaslouží záchranu, co by aktivnější bojovník za svobodu než Ježíš. Pilátův mistrovský kousek pak spočíval v podněcování davu ideou královského majestátu. Byl tento neurozený nikdo jejich králem? Jeho opovržení vyvolalo zradu. Pilát si uvědomí šanci dát jasně najevo, že židovský národ nemá a nikdy nebude mít někoho, koho by uznávali za židovského krále. Neustále se jich ptá. Co mám udělat s tímto králem Židů? A oni odpovídají, ukřižuj ho. Co mám udělat s tímto králem Židů? Nakříž s ním! Pokaždé, když vysloví to slovo a oni odpoví, ukřižuj ho, nutí je k tomu, aby uznali, že nemají žádnou moc. Že tu žádný král Židů nemůže povstat. Že podle evangelií nemáme jiného krále než císaře. Mám ukřižovat vašeho krále? Nemáme jiného krále než císaře. Pilát se stal pánem situace. Nejen, že se zbavil Ježíše, který byl buřič a nic jiného si nezasloužil, ale přinutil kněží k tomuto prohlášení, že nemají jiného krále než římského císaře. Pro Piláta to byla dobře odvedená práce. Tento výklad soudu je jednou z historických verzí, která odpovídá Josefusově popisu silného a nekompromisního prefekta.
Evangelia však popisují zcela jinou postavu. Ustaraného guvernéra pronásledovaného myšlenkou na možnou nevinu jeho oběti. Guvernéra, který v půli procesu obdrží dopis od své manželky, že se jí zdálo o tomto spravedlivém muži. Podle této verze je Pilát neochotný pohan, který vnímá Kristovo božství a je Židy přinucen dát rozkaz k jeho popravě. Ve skutečnosti Pilát s Ježíšem naložil tak, jak se po celé říši s rebeli nakládalo. Popravou Mesiáše byla znovu potvrzena autorita Říma. Ježíš nebyl prvním ani posledním buřičem, se kterým měl Pilát co dočinění. 5 let po Ježíšově procesu se objevil další Mesiáš, tentokrát jeden prorok ze Samaří. Josefus popisuje, jak Pilát vyslal své vojáky, aby ho proroka a všech jeho stoupenců zbavili. Tak se stane každému, kdo se postaví Římu. Jejich nároky na trůn byly zesměšněny a jejich těla zmasakrována. Dokonce ani v den ukřižování nebyl Ježíš sám. Kromě něho byli popraveni další 2 muži. Ne zloději, jak se uvádí, ale podle evangelií lestaj, což řecky znamená vzbouřenci. Římané odsuzovali k ukřižování otroky a ty, kdo zpochybňovali legitimitu římské moci. Byl to způsob, jak odsouzence veřejně ponížit, připíchnout ho zcela bezmocného a nahého na kus dřeva. Ukřižování je tudíž veřejné politické prohlášení, že máme moc naložit tak s každým, kdo zpochybní naši legitimitu. Připíchnout je na kus dřeva a nechat je umřít. Nápis na kříži byl posledním gestem Pilátova opovržení. Ježíš Nazarecký, král židovský. Kněží si stěžovali a žádali, aby tam stálo. Tvrdil, že je král židovský. Ale Pilát odvětil. Co jsem napsal, napsal jsem. Byl to políček do tváře celému židovskému národu. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2010.